kroky hezký, zastaví, drž. Ale musí to být hezký. Na straně a to by byla tě trápila. Ty vole, jsi. Teď to bylo 3 týdny. Ne! Klid! Klid! Do boku, hned. Do boku, jo? No, do boku, aby šla za tebou, aby šla za tou nohou. Kde jsi? Super. Seď. Super, tam. Drž ho! Hej! No, proti sluníčku ti to dal ten frajer. Viděla? Ano, on ti to dal proti sluníčku. Jasně. Ano, ano, super. Sama podle sebe, jo? To samé úplně. Kdo jsi? Drž! Strejda si čák. Strejda. Když je matka. Jo, nemusíš jít lous, ale musíš jít, že to takhle nesmí. Ne. Postav se ty k ní tentokrát a posadíš ji a dáš jde. Ale postav se k ní. Nech jí, ne, nespěchej, jo? Postavíš se k ní a chvilku vydrž. Nabalený se nemůžu hejbat. Neboj se toho, tak jí hodím. Tak mě jenom kousne. Já bych si to přestal trošku nutit důraznější. Protože pak ti dělá takovýhle brajgr. Ne. Můžeš jít tohle. Ne. Mně to je jedno, nechám to na to. Sedni.
Ale oni to nám napojí vodit. Nech se vytáhnu. Rybu! Hop! Hej! Drž to, hobo! Ježiš! Je! On mi láme zádička! Strejda! Strejda siča! Super! To je hodná, podívej! Nějaký polož, jo? Tak! Lehni! Super! Já se s ní dojdu pomazlit, postav se k ní. Ale dojdu se k ní pomazlit. Ne! Neboj se s ní škubnout. Pokud nějaký omlouvání. No, jsou tady nějaký rukávy nebo? Nebuď blázen. Když jsme to, děláme záchranáře právě. Leš. Skupni tu pořádně, Leňu. Dáš si knoze a pošleš ji na mě, ham. Knoze! Víš? Víš, knoze! K tobě. Tak ji vydejkám. Drž! Mohlo to být další! Česká televize máme přednost. Žádný blesk. Dení. Nejsme žádný bulvár. Super. Paráda. Já to držím, mami. Jsem hrozně šikovná. Až po rodí, tak po tom bude žádný víc. Pověď toho hajzla.